den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. Dnes se podíváme na hru Torchlight. Proč zrovna Torchlight? Zanedlouho má vyjít druhé pokračování, tak jsem myslel, že nebude šu, takže ji budu hrát sám. Bohužel, co se dá dělat. Hra má hlavní tři postavy. Destroyer, Vanquisher a Alchemista. Destroyer to bude takový tank, který vběhne do místnosti a začne kolem sebe machat nožem a zabije vše, co se mu dostane pod ruku. Vanquisher by měl být prakticky totéž, akorát trošku taktičtější. A Alchemistu jsem hrál naposledy a to je mák. Takže pro dnešní účely si vezmeme Destroyera jméno evidentně ne, Sophie a Pet, což je mazlíček, který bude po vašem boku, pes sbírá věci, kočka je spíš takový útočník a vzhledem k tomu, že já velmi nerad sbírám věci, tak si vezmeme psa a pojmenujeme ho jak jinak než sofi.cz. Tak zůjdu do hry. Teď si musíme vybrat obtížnost, easy, normal, hard, very hard a hardcore. Za normálních okolností bych si vybral minimálně very hard nebo dokonce hardcore, ale vzhledem k tomu, že bych nerad zemřel u prvního moba, tak si vezmeme normal. Tak, máme tady jakýsi příběh, který budeme všichni hltat a číst a bůh ví co ještě. Mapu nepotřebujeme, takže to jsem já, tohle je můj pet a tohle je vesnice, která se jmenuje, myslím, Torchlight, pokud si dobře pamatuju. Tady můžeme vidět prvních pár skillů z action baru, tady je druhá část action baru, jinak tady máme levý čudlík, to je klasický útok, pravý čudlík je jakési seknutí. Klasický blizzardovský vykřičník, quest. Máme výborně kukun. Kukun mě ignoruje, škoda, mohl jsem na něm jezdit, byla by větší sranda. Takže máme tady další něco. Pravděpodobně se mi tyhle postavičky představujou a já je decentně ignoruju. Tohle je obchodník. Víme. Moje truhla. No a to je asi tak všechno. Ještě by to mohl být jeden do obchodník dole, na kterého prozatím kašlu. Proč toto? No. Nevadí, vrneme se dál. První nepřátelé a jeden opravdu velký nepřítel. Jo, myslím, že jsem přišel právě na poslední chvilku a zachraňuji celou situaci. Jo, ještě, že jsem tak rychlej. Takže, jak můžete vidět, hra je technicky vzato kopii Diabla 2. Chyba? Nikoliv. Diablo 2 je skvělá hra, bohuji kdy vyšla, nevím, 8 let zpátky, lidi ještě dneska hrajou, je to vlastně takováhle legenda mezi tímhle typem her. Myslím, že být kopií Diabla není rozhodně něco, co byste se měli stydět, v každém případě tahle hra to opravdu neskrývá, tahle hra, jak uvidíte později, vůbec je prostě kopií Diabla, totální kopií Diabla, vlastně jenom s předělanou grafikou a hratelností. No a nyní vstupujeme do první části podzemí, což je jakýsi tunel, základní tunel, kde by neměla být zase nějaká taková velká překážka, přes kterou bychom se nemohli dostat. Příběh, wow, zajímavé. No a jsme tady, některé... No a... Byl jsem trošku moc rozjetý a klikl jsem omylem na východ. Nevadí. Tak jsme si trošku provětrali naši načítací obrazovku. Vanquisher, ten Warrior a Alchemista, nebo už vzpomenu na jeho jméno Destroyer, to je jméno Destroyer. Takže nebudeme klikat na východ, to je velmi špatný nápad, v každém případě některé objekty by měly být zničitelné. V tomhle případě tady není žádný. A jak můžete vidět, tyhle Rattlings jsou extrémně lehcí na zabití. Můj věrný pejsek by měl sbírat všechno, co bude dostupné. Ne. Tady most přes vodu. Voda je velmi povedená. Auci, opět žádná výzva pro mě, pro velkého bojovníka. Sbíráš to? Sbírej to. Tak, tady můžeme vidět životy, tady můžeme vidět manu. Klasický Diablo style, akorát že Diablo to mělo rozděleno do dvou. My to máme všechno v jedné, tak že máme tady truhly. Opravdu všechno je Diablo styl. Tak, no. Tak našli jsme další pár věcí, které jsou svitek městského teleportu, identifikační svitek a nějak asi obrovská sekira a mám tady nový.
Máme nové kouzlo, pozor. Máme nové kouzlo, které nevím, jak mohu použít. Právě jsem ho použil. Skvělé, mimochodem našli jsme obrovskou něco, sekiro, takže si hnedka vyzkoušíme. Nemohu dvě. To by bylo příliš trestné, abych měl dvě. Takže další pahouk, nic, žádná velká výzva pro mě s mojí novou zbraní. Ten pes to vůbec nezbírá, ten pes mě úplně ignoruje, když... se dá dělat. To je prakticky k ničemu, ale to nevadí. Nevím proč. Pásek, kožený pásek, potřebuji úroveň 2, kterou zatím nemám. Dole můžete vidět experiences, to znamená zkušenosti, které nabíhají každým killem, který udělám, a myslím, že i každým questem, který udělám. Proč nemůžu? Já jsem si inteligentně dal tohle kouzlo do tohohle a já teďka... stalo se tady něco velmi nemilého a už je to vpraveno, že by neměl být žádný problém s vyčarováním tohle obrovského oblouku. Oblouku smrti. Takhle. Se mě zaráží, že bojovník má manu. Smutné, smutné. Bojovník má manu a to je velmi smutné. V jaké hře jste to viděli? Torchlight. Ale bohužel je to jenom o zvyku, takže... Tak, našli jsme další zbraň, která je... hůlka. Kdo by chtěl hůlku? Já neděkuju mnohokrát, já mám velké tetování na zádech a obrovskou sekiru. A nějaká hůlka je mi u mojí sekiry. Kost, ne, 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 ne. To bylo moc spontánní. Auci. Nuda. Opět nuda, žádná výzva, nic takového. Ten pes mě štve, ten pes je úplně k ničemu. Jsem ochran. No, pojďte hezky přede mě do řady nejlépe. Ať můžu použít svůj plošný útok. Mnohokrát mana stojí. A tohle mě štve, tady nejde vidět nic. To je třeba to je truhla s epickou výbavou a já ji teďka nemůžu vzít. Cudy, rozbět cudy je zábava. Máme úroveň, pozor, máme úroveň a taky... slis. Slis by neměl být zase problém. Moc slisu. Zatěrný ratlín. Který vypadá moc napaditě jako kobold z World of Warcraft. Tak, rozdílám, jestli tady tohle. Takže buď to si můžeme z... Výborně, a to budeme potřebovat sílu, co jiného. Takže teďka budu mít dvě zbraně. Prosím, prosím. Tohle je dvouruční zbraň. A tohle je jednoruční. Takže teoreticky, kdybych vzal a udělal tohle. K smíchu. Hůlku v ruce. Hůlku v ruce. Pane bože. Kdo kdy viděl bojovníka s hůlkou? Co se dělat? Ale tohle mě štve, tohle mě štve, tady není. Viděl jsem dobře? Vyčaroval jsem právě? Tak to ne, tak to ne. Bojovník nemůže čarovat. Ne, to prostě, to nejde. A já jsem něco odpalil. A zase jsem slabomyslně na něco klikl a přivolal jsem hordu zelených. Tmavě fialových. Bůhvíčeho. Chcete pojmenovat, čemukoliv dám jméno, tak to se nedá zabít. Proč tady všechno bouchá? Vybírá mi to ten pes? Ne, co jsem to... Třeba má něco úplně skvělého, já jsem ho poslal do města, ať to všechno prodá. A pochybuju. Vstup do úrovně číslo 2. Takže jsme tak trošku pročistili úroveň číslo 1. Sesuneme se trošičku níž do úrovně číslo 2 a tam nás bude čekat, doufejme, trošku větší výzva než těchhle pár koboldů, kteří zemřou na první ránu. Opravdu smutné, opravdu smutné. Ale taky se nemůžeme divit, když máme hru na normální obtížnost. Kdo hraje hru na normální obtížnost? Můj pec se mi vrátil. Tak. Level 2. Level 2, opravdu? Level 2. To je k smíchu, tohle nic. Tohle se nic. No. Nic, nuda. Tohle není. Já chápu, že to má být začátek hry a že to nemá být zase nějaká taková drťka, kterou by nikdo nepřežil, ale...
trička, to je zase slovo. Zase tohle mi přijde moc jenom. Oni utíkají, oni mají strach. A ten pes už utočí, pozor. Ten pes utočí, zvládnu to sám. Musím tu být? Nebo to pes zvládne sám. Vypadá to, že to ten pes zvládne sám. Proč já tady vůbec jsem? Všemocný, všepřítomný pomocníku pse. Já můžu dávat takovou si výzbroj. Chtěl bych vidět toho psa s mojím mečem. Takže další dveře, které musím otevřít a nejdou rozbít. Smutné, smutné. Já nevím, jestli je chyba ve hře, nebo jestli mám starou verzi hry, já jsem ji totiž teďka stáhl z poličky, ale já nevidím přes sebe, nebo přes, na sebe přes nějaké věci. Což by mohlo někomu vadit, třeba, já nevím, a mě. Dává mi to tak trošku dojem, že já vlastně nevidím, co dělám. A to rozhodně není dobře. Takže se, chtěl by to nějakou, no, konečně trošku víc, ale stejně, na úroveň, doufám, že dostaneme novou dispe. To bouchlo nový spell, který by rozhodně neuškodil. Podíváme se, co to máme. Ne. Ne. Dobře, zvěříme si úroveň tohohle, dáme si víc do síly. Nebudeme přece si dávat více do obrany, když zabijeme všechno na jednu ránu. Jako dobrý útok. Dobrý plán, dobrý útok. Co by se stalo, kdyby se umřel? Můžu zemřít? A vypadá to, že vypadá to, že nemůžu umřít, takže nebudeme pokoušet mechaniku téhle hry. Já mám spolupracovníka. Krucifix, co tam mluvím. Mám spolubojovníka. Konečně se někdo připojil, už nejsem tak strašně sám. Je můj pes je totiž úplně k ničemu. Takže, jak můžete na první pohled vidět, Diablo tady hrálo velkou roli v inspiraci. Oni se to ani nesnaží zakrývat, prostě když... Městská brána, prostě klasika. My jsme vyčarovali tuto bordel a tady přichází neskutečné množství nepřátel. Ale že náš jak on se jmenuje, Ring tuším, si s tím poradí lehce, já si myslím otevřu tu truhlu, vytáhnu si lektvar Námanu, který byl si využiju. Tak, teleport. Městský teleport. Prakticky to tež, co je v Diablu jedničce a dvojice. No a nyní prodáme všechny tyhle věci, co jsme nazbírali během naší extrémně dlouhé výpravy. A vydáme se zpět do hlubin. A já myslím, že to tady ukončíme. Dámy a pánové, já vám mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že jste se bavili. Pokud máte zájem o více takových videí, rozhodně nás nezapomeňte odebírat na YouTube a na Facebooku. Budeme rádi za každou návštěvu. Odkazy jsou pod videem.